se nacházíme na 11. ročníku Evropských her Emil Open. Jsme v našem studiu a já tu mám vedle sebe paní Alenu Hutařovou, předsedkyni Národní rady osob se zdravotním postižením České republiky Kraje Vysočina. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, jakou máte úlohu na letošní Emil Open? Tak víceméně já jsem přijela z důvodu, že mě pan Zbožínek navštívil asi před 3 měsíci z důvodu, že v kraji Vysočina je sportování zdravotně postižených velice málo, že spolupráce s Emilem je navázaná víceméně ve všech krajích a Vysočina a ještě 2 kraje, které nebudu zmiňovat, jakoby váznou. Takže mě tahle problematika velice zaujala, protože jsem sama trošku sportovní typ a přišlo mi líto, že právě v oblasti, kde já žiju, je toho sportu málo a rozhodla jsem se, že bych chtěla tuto situaci zlepšit a chtěla jsem na vlastní oči vidět a zažít, jak ten sport funguje. Když jste sama zmínila ten sport, tak sport patří mezi vaše koníčky? Určitě, já mám sport velice ráda, sama vlastně jsem externí pracovník Domu dětí a mládeže, kde vyučuju tance. Několik let se už tomu věnuji a tím, že se mi narodili 2 chlapci se zdravotním postižením, tak mě to velice zbrzdilo a velmi mě to mrzelo. A po letech vlastně se začala situace zlepšovat, co se týče pomůcek pro handicapovaný, takže jsme si pořídili pro mého těžce zdravotně postiženého syna benecykl, což je ohromný vozík za kolo a já můžu jezdit s ním a jsem za to hrozně ráda, protože vždycky se rodina jakoby dělila, že musel někdo se synem zůstat doma a zbytek rodiny jel na kolo. Jo, není to jenom o tom sportu, ale i o tom žití celkovým. Takže sport je mě na prvním místě a podporuju v plné míře. Ještě bych se vás chtěla zeptat, jak se vám líbí letošní Emil Open? Jsem úplně nadšená. Hlavně z toho, jak tyto osoby dokážou být zapálený a šťastný. Hlavně to štěstí v jejich očích. A mě to naplňuje a určitě mě to nakoplo, abych na té Vysočině se snažila více o ten sport mezi těmito lidmi. Máte něco, co byste chtěla vzkázat sportovcům na letošní evropské hry? Ať stále sportují, ať to nezdávají, ať se setkávají, protože setkávání k tomuto sportu patří a přátelství k jejich zdravotnímu postižení určitě. Ať se neuzavírají doma a ať žijí naplno a přeju jim mnoho štěstí a úspěchů sportovních. Moc vám děkuji a naschranou.